Dobrý den, zdravím vás. Tohle je moje první video z Minecraftu. Jsem trošku nemocný, takže když mi nepůjde rozumět, tak se mi prosím tě, prosím vás, nedivte. Chci vám ukázat jeden můj dobrý svět. Dost se mi líbí. Mám tady metro na zemku. A takové další věci. Víte, jak tomu říkám, moje ptákoviny. A my dám přijde metro, dokonce už ani na zemku tu máme. No a už nám jeden metro. Mohli jste si všimnout, že mám novou verzi, než prýma. Od konce vám ukážu, co je tam nového. Fakt za chvilku. Akorát to ještě má nějaký mouchy. Teď se ono fakt spraví ještě. Tohle je mám rád, tady jsem si ochočil ovečky. Udělal jsem všechny. Vidíte, sakra, no to je teda přijde. Vrátíme zpátky. To je dlouhé metro, no, nejdelší je ta nadzemka. Tady tahle. Tady tahle vede na letiště. Tady tahle vede. Tady jsem se mohl svést. No. To jsou divě, no, víte. To já vám to ukážu teď, co je tady novýho. Akorát vám na to ukážu jiný svět. Nevšimejte si tady tohle, to je bráchův. Jestli se teď trefím. Myslím, že asi ne. No, to jsem si srovna. Pardon. Tohle už je ten pravý. A to taky není ten, no, ale už vám to ukážu tady. Budu asi mi hlavně trošku Minecraft. A mám ho v pohodě jako. Takže tady pár nových věcí. Kovadlina. Co je tady pak ještě nového? Je tady pár nových monster, ovšem ty nebudu vypouštět. Je tady maják, to vám pak ukážu, jak to funguje. Tady je dřevěné tlačítko, jiná textura jídla a můžete si obarvit brnění. Teď vám to předvedu. Se líbí, protože si tady můžu najít, co potřebuju. Třeba vy budete chtít modrou, ale jsou taky stejně rám. Jo. Taky třeba fialové, když jste holka. Nebo růžové. Teď vám ukážu tu kovadlinu. Ona se tady musí barvit si načítovat. Tady třeba to, tady se mi to nelíbí, že budu,
má modrou čepici. Ještě můžete napsat boty, je to jedno. Další věc nová, je tady hrám na věci. Jo, teď co hrám. Můžete si tam vložit, co chcete. Je to docela líbí, hlavně mapy tam jdou vložit. Úplně super, takže furt nemusím jít over mapu. Třeba ve svém době si to pověsím. Vám se taky někdy může stát. Řeknu si, že budu potřebovat vždycky tohle, tak to tam dám. A budu potřebovat tohle, tak to tam dám. Budu potřebovat tohle, tak se tam dám. Trošku to vystrkuje, no. A když to potřebujete, tak já dám chvilku kreativ. Tak. A vy si tohle zničíte. A vy, pane, mám tady tohle. Si, pane, to tam vrátíte. Máte jeden šutr, chápete? Máte tady šutr. To je třeba strší noc. Ještě si dělám třeba potřebovat a to je. Tak. Třeba tak. Vidíte? Pak další nové věci je tady jídlo. Tady máte nové textury. Máte tady třpitící se jabko a normální jabko. Dýňový koláč, zlatá mrkev, jedovatá brambora, pečený brambor, brambor, mrkev a ostatní znáte. Jo, pak je tady nový plot. Je to kamenná zeď. Je to něco jako plot, akorát že z kamene. Celo hezké, akorát by se mi víc líbilo. To bylo ze stounu, ne z cobblestounu. Vidíte, vám se to bude třeba hodit takhle. Já nevím, na co to budete potřebovat. A pak, když už asi nic nenapadá, tak vám ukážu asi ty vajíčka. Nové. Pardon. Nevím, kde to je. Materiály. Ne, tady ne. Různé, tady to je. Ten maják vám ukážu, jak se to dělá. Mapu rozhalíte tak. Je tady nový způsob mapy. Že je to, že takhle musíte kliknout s pravým tlačítkem a že je tady lepší textura, ne že takhle jste postavili malý barak a pak jste ho nemohli najít. Teď už je tady lepší mapa, na které se orientujete. Teď vám ukážu ten maják. Kdybych ho dělal jenom ze železa, protože potřebujete tady to. Samozřejmě příští, když to děláte, tak víc bloků železa, víc toho,
víc. I go to. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. No se spletu a budu ubourávat kousek. To se to stává často. To je docela těžké postavit. Protože je to pár kousků železa. Já postavím tu pyramidu a budu muset asi končit. Aby mi to stělo na YouTube. Pokud se vám to video bude líbit, tak mi dejte like. A byl bych moc rád, kdybyste dali i odběr. Mám zatím 0 odběrů, mám sice 5 videí, ale moc se rádi lidi nekoukají. Byl bych moc rád, kdybyste to pro mě udělali a dali mi třeba aspoň 3 nebo 5 z vás odběr. To byste mě velmi potěšili. A natáčel bych Minecraft dál, kdybych měl pár odběrů. Vypadá to, že mi to nevyjde, takže budu mordit. Jsem malej debil, protože dělám dost velkou volovinu. Tak to se zblbl, že? No, takže jak vidíte, už jsem to zblbl. A když už se vám to stane, tak to dělejte takhle. Tak. A pište klidně komentáře, protože komentáře mám rád. Zní tam žádný nemám. Takže já jsem s tebou komentoval u druhé hry, kterou se dostal v časopise. U Call of US. Já si tam komentoval docela dobrá hudba, no. Vidíte, a tak. A tady si strčíte železo. Vidíte se, a tady máte. A tady si rozhodnete, co chcete. Třeba tady máte rychlost, spěch, odolnost, vyšší skoky, cíla. Tady regenerace. Vy dostanete regeneraci, a tím něco si z toho vyberete. Co dobrý, a teď s vámi rozloučím. Kdy nové věci nevím, jak se kraftí, tak to si podívejte na wiki, na www.minecraft.wiki.cz nebo na minecraft.crafting.cz. Takže na